Adventní dřevosochání v Mladé Boleslavi pokračovalo už třetím ročníkem. Zpívaly se koledy, vánoční atmosféra na mnohé poprvé konečně dýchla. Hlavně ale přibyly nové sochy do Betlému, který je na jiném místě. Museli jsme teda přistoupit k tomu kroku, že jsme vlastně zjistili, že už se nevejdeme na schody k divadlu a vzhledem k tomu, že se čeká rekonstrukce schodiště, tak jsme vlastně volili toto místo a myslím si, že ten Betlém mu sluší. Na doplnění Betlému se podíleli hned tři dřevořezbáři. Letos přijel Martin Kučera, Marek Pilář a Petr Krejcár a v podstatě ty sochy, které dneska vznikly, tak ještě ráno byly kůly, ráno vlastně v 9 hodin a ve 4 hodiny už bylo hotovo, je to neuvěřitelné. Betlém ještě není kompletní. Může tu přibýt hned několik dalších postav a tak se můžeme těšit i na další ročníky. Ten letošní doprovázel program, který připravilo Městské divadlo. Já si myslím, že vlastně je to jakýmsi nepsaným úkolem toho divadla vstupovat do společenského života a myslím si především s mladou generací. To znamená, my spolupracujeme se školami a s těmi nejmenšími nás to těší, takže základní umělecká škola byla jasná volba a zpěváčci si myslím ke koledám patří, takže se základní uměleckou školou paní učitelka Lenka Václavíková.